Dobrý den, ahoj. Já dneska vítám Ivču Brusmanovou. Ahoj Ivčo. Ahoj. Ivča je masérka, kraniosakrální terapeutka, výživová poradkyně, je koučka osobního rozvoje, volejbalistka, vášnivá cestovatelka, máma 3 dětí a já ji obdivuju za to, že je nositelka zdraví pro svoji rodinu, že pečuje v rodině o zdraví rodiny. A my si dneska budeme povídat o zelených potravinách. Ivčo, já když jsem tě pozvala na představení zelených potravin, Green Waste, tak jsem netušila, že ty už vlastně máš se zelenými potravinami velké zkušenosti. Řekni nám něco o tom. Jo, ano. To bylo asi přibližně před 11 lety, když jsem hledala možnosti, jak dětem pomoci s imunitou, protože byly většině zasoupané, zahlněné, měla takový ty nehezký zelený rýmy, které šly až do oušek, takže záněty středouší, léčené antibiotiky byly docela častý. A nevím, jak ostatní maminky, ale mě ty pohledy na marodné děti vždycky hrozně vyčerpávají. Ubírají síly. A jakmile se děti uzdravily, tak jsem odpadla já s nějakou virózou, protože prostě vyčerpaná z toho veškeré péče o ně. Už nevím, jakým způsobem jsem se dostala k ječmeni, ale objednala jsem na nějakém e-shopu šťávu z ječmene i se shakerem a každé ráno jsme s dětmi začali popíjet. Myslím, že jsme si to tenkrát míchala asi s nějakým jablečným džusem, nebo nevím, a teď jako vím, že to není úplně jakoby správně s tím jablečným džusem a k tomu se dostane později. Ale děti to pily, chutnalo jim to a mě taky. No a takhle jsme nějak přečkali zimu i jaro, občas jsem něco objednala na e-shopu, no ale s létem jsme zase z toho režimu tak nějak jako vyjeli, vypustili úplně a občas, když byli nemocní nebo na něco lezlo, tak jsem zaběhla do DMK, tam koupila nějaký to Green Trio zelené a tak nějak jsme jakoby jeli na tady těch zelených potravinách z DMK. Dneska už vím, že takové to je úplně jiná, no. A taky jsem ještě často doporučovala vlastně klientům tady v masérně, když měl nějaký zákrok nebo potřebuje prostě nějak jako zregenerovat, ať si pořídí něco, kde je prostě chlorofyl, protože vím, že ten chlorofyl je nejlepší možný regenerátor přirozený, co můžeme jakoby do sebe dostat a pomoci vlastnímu tělu. I vy už máte zelené potraviny rok. Rok vím, že je používáte vlastně intenzivně doma, celá rodina. Chci se tě zeptat, proč jsi rozhodla teda pro tyhle zelené potraviny Green Waste. A jen tak jako ještě naťuknu, že si pamatuju, že vlastně ještě než ti přišly tvoje produkty, než došly ty, co jsi objednala, tak jsi ode mě půjčovala rovnou ječmen na dovolenou hned na začátku. Ano, protože tenkrát jsem byla u tebe na té přednášce s Pavlou Sedláčkou, která mi, nebo u nás nebylo, asi víc mám potom, myslím, že to bylo, tak nám tam představila vlastně kvalitu Green Waste. A co mě dostalo, to, jaký ona má zkušenosti vlastně ve své rodiny, mluvila o tatínkovi, mluvila o sobě a co bylo skvělé, co mě nejvíc přesvědčilo, bylo to, že každé ráno chodí na záchod a tohle mě se prostě nedělo a já jsem to chtěla taky. A jednak jsme se vlastně chystali o víkendu odletět na Malorku o jarních prázdninách a vím, že prostě ty dovolený a ta změna režimu a jiná strava nedělá dobře na to trávení. Buď to je zácpa, nebo to je průjem, což taková zkušenost tady od klientů, že to takhle vnímá asi většina lidí. Takový nějaký stresík. Já jsem to chtěla ošéfovat a dojít si každý ráno na záchod tam. Tak proto jsem honem letěla za tebou půjčit si jednu krabičku ječmena, mít ho sebu a byla to dobrá volba. Takže jsi udělala takovouhle první zkušenost ano. A pak vlastně ten důvod, proč máte rok už zelené potraviny v jídelníčku? No vlastně potom jsme se vrátili, já jsem se zaregistrovala u Green Waste, objednala jsem si i chlorel, protože tam zase přesvědčilo to, že tam jsou všechny bílkoviny, je tam vápník, hořčík, chlorelový růstový faktor, prostě celý ten komplex vitamínů krásně vstřebatelných pro tělo, takže jsem se chtěla vyživit a hlavně ten kvalitní chlorofyl, který je bezkonkurenční. Takže to byla jasná volba. Měla jsem už nějaké zkušenosti, takže jsem to nebrala od jedné tabletky denně a takový ten pomalý nástup a jsem to prostě nalítla, jsem si prostě byla hrstky a nebala jsem si nějakých detoxikačních procesů. No a po měsíci jsem zjistila, že mám jako docela dost energie, že se mi docela dobře spí,
večer hnedka usnu, aniž bych věděla jak. A ta energie před den byla skvělá, i taková nějaká psychická pohoda tam přišla, takže proto. A za 2 měsíce jsem zjistila, že i ta pleť se docela hují. Měla jsem dřív problémy s pletí, stále pubertální aknózní a to teď už teda nemám. Ale je to teda dlouhodobý proces, to nebylo to hnedka úplně na lousknutí. To si pamatuju, že jsem si vlastně taky všimla pleti, že máš hezkou a ty jsi vlastně říkala, že ti to řekla i kosmetička. Tak, má kosmetička mi tenkrát pochválila tu pleť, že ji má fakt jako jinou. A je fakt taková hybouška, úplně tak jako ráda se dotýkám své pleti teď. No a co další zkušenosti asi bych mohla říct, že pro mě jako masérku, osobu samostatně výdělečně činnou, závislou prostě na příjmech, na tom, jestli pracuji nebo ne, protože když si vezmu dovolenou ne, ale když marodím, tak nemám zdravotní pojištění, takže já potřebuji o své zdraví fakt pečovat. A během toho roku, vlastně, co máme zvané potraviny, jsem rušila masáže či kraniálky asi jenom během 5 dní, což je úplně super. Takže imunita. Imunita prostě úplně perfektní. A když se mi hlásí sem i nějaký lidi, předem se omluvají, že mají rým, možný, že si můžu přijít, říkám, jo, přijďte, to já už se vůbec pracuji, nebo jim mám na to svůj zelený štít. Takže imunita za mě úplně fakt super. A bylo to tak, že třeba i během toho roku jsem byl třeba jeden den, když jsem cítila, že mě jakoby trošku škrapká v krku, nebo že jsem taková nějaká unavená, nebo tak, ale vyspala jsem se a ráno prostě úplně zase čerstvá, úplně nic tam nebylo, vždycky prostě přes noc se to tělo tak krásně zregenerovalo, že ráno úplně zase krásně nabitý, odpočinutý, zdravý člověk. Ve mně byl. A můžeš pozdílet třeba zkušenosti i z rodiny? I z rodiny, z naší rodiny. No, třeba náš Vítě nejezdí na kole, on skáče na kole spíš, jak jezdí, takže to občas jsou nějaký pády a tak využívám chlorofil, ten ozdravný potenciál, děkuji, na nějaký ty otřeniny a také věc to krásně hojí, protože ten chlorofil dokáže, vlastně je antiseptický, antibakteriální, takže dokáže krásně tu kůži zahojit i bez jizev, takže na ty oděrky používám nějaké vnitřní zranění, to je třeba u Víti. Jejich imunita se taky zlepšila, vlastně Baruška teď je leden, od září nemarodila, nemá jinou zmeškanou hodinu kvůli nemoci, což jako ve 4. třídě mi přijde hodně dobrý, takhle v zimě, i přes Vánoce. Vánoce jsme přežili. Dodává mi to krásný nutriční klid. Vím, že když prostě si někde děti nazobou něčeho, co úplně není v mém souladu s výživou, tak se nemusím bát, protože vím, že zelený potraviny je zase doživí a vyčistí, co tam nemá být a fakt to jako funguje, jak má. Pak vlastně zásobila jsem celou rodinu širokou, sestru, jejich holky, mamku. Mamka taky vlastně má zelenáče od dubna nebo května a taky ťuk. Nemarodila od té doby. Žádná rýmička, žádný kašel, nic. A to chodí mezi lidi a je aktivní. A tak. A teď mám čerstvou zkušenost, že Šárka si v prosinci prošla detoxem, protože na něco lezlo, tak zobala hodně chlorely, aby tak jako podpořila to zdraví a 10 dní teplot, 11 dní teplot, byli jsme na kontrolu doktorky, tam nic, všechno čistý, tak potom říkám, to je jako divný, už tak dlouho nic tam nemá, tak co se děje, tak jsem se jí zeptala, kolik těch chlorel denně má a ona, no asi tak možná 80, říkám, ježiši, teď to je detoxikační, tak to zase ubereme, tak jsme se snížili počet. No a najednou bylo prostě po teplotách, po rýmičce a teď jsme zjistili, že od té doby vlastně chodí každý den na záchod a až jí to připadá nepříjemné a divné, až jí to jakoby obtěžuje. Říkám, Šary, ale to je normální. Takže si jako hezky oživila, ozdravila i střevní mikrobiom. A včera jsme zjistili, že jí to vlastně i mnohem lépe pálí v češtině a v matice, že najednou prostě těm příkladům rozumí, těm rovnicím, že to dobře chápe. A v češtině taky prostě nějak jako bystřejší, ale tak to prostě má být vitamin B, že který dává bystrou mysl a ten mikrobiom prostě, když to tam je živý vevnitř, tak prostě to může proudit mezi mozkem a střevama a je to fajn. No a málem bych zapomněla
na takovou tu největší zkušenost asi, co mě fakt jako překvapila, a to bylo v červnu, když celá naše rodina měla černý kašel. Pak všechny 3 děti i manžel a já nic, ani rýmička, vůbec nic, prostě mi tady měsíc a půl kašlali. Možná potřeba dodat, že ty jíš Je pravda, poctivěji to je zelené potraviny. důležité, že já jsem tenkrát byla jediný poctivý každodenní strávník, uživatel zelených potravin, a oni tak jako o víkendu si dají, nebo tak jako když mají chuť, nebo tak. No a myslím, že od té doby Šárka nejstarší 15 letá fakt se mnou každé ráno pije jíčmen a už si nemí představit, jako že by ho ráno neměla, že už dokáže i pocítit to, když tady jsem někde byla pryč, Věta, a ona si ho vlastně ráno nenamíchala, tak potom by jedné pocítila, že ho neměla. Takže teď si už tak jakoby sama míchá, manžel s námi pije o víkendu, někdy se taky udělá rád, no, nebo když přijde z práce, no, takže to, a přitom já jsem byla jakoby dřív na tady tu imunitu nejslabší článek v rodině, prostě já jsem byla nejvíc jako nemocná a tak, a nevím proč, ale bylo to tak. Tak teď bych řekla, že nedržím nejvíc. No, další zkušenost. Migrény jako PMS, prostě měla přijít menstruace, tak prostě migréna, a to bylo jako nepříjemný, že jsem třeba i zalezla do postele a nechte mě bejt. A teď už to tak není. Teď já vlastně ani nevím, jako, že něco se chystá a nechystá, že to spíš jako vždycky překvapí. Jo, mám to stejně. Jo. A skvělý pro mě opálení, protože já jsem moc ráda válím na sluníčku, mám ráda sluníčko, mi prostě sluníčko dobíjí. A já jsem se vlastně během loňského roku vůbec nemusela mazat. Ani v cizině, ani tady v Čechách, prostě jsem vůbec nedává na sebe žádný ochranný krém. Teda přiznávám, na obličeji ano, protože tam byly nějaké jizvy, tam se teda jakoby chráním, aby to sluníčko nevytáhlo ven, takže tam používám 50 a jak na zbytku těla teda vůbec, a opálení drží pořád i teď v zimě, v lednu. Když někam jdu na masáž, tak říkají, že to je nějaká opálnost, někdo říká, nebyla, to je beta-karoten. No a ještě vlastně díky té energii, která přišla se zelenými potravinami, tak jsem se dokázala vrátit i ke sportu. Začala jsem zase aktivně hrát volejbal a musím říct, že ta fyzička a kondička je fakt jako super. Bála jsem se toho, co přijde, jak budu skákat zase na síti na smeč, a ono je to dobrý. A vlastně můžu říct, že možná i díky zeleným jsem dokázala v létě s manželem vylízt velkou těžkou feratu Dčkovou v Itálii na Tofanu, a to bylo fakt jako celý den od rána až, nevím, 8 hodin jsme prostě strávili na feratě, fakt jako náročný fyzicky i psychicky, protože byly někdy fakt jako výšky, že se člověk jako klepe, za ním stojí fronty, teď tam není kam šlápnout, ale prostě jako já jsem nějak psychicky ustála, fakt si říkala, tak zkusíme ještě, jestli půjdeme dál, a ono to šlo. Myslím si, že bez zanej bych na tu sílu, energii, jako hlavu neměla. Je pravda, že to má vliv i hodně na psychiku, teda Tak. musím potvrdit sama. No, povídej. No, jako já jsem teď o Vánocích jsem si vlastně uvědomila, taky jim rok zelené potraviny. A vlastně o Vánocích jsem si uvědomila, že jsem rok nezakřičela, rok jsem nepráskla s dveřma doma a rok jsem nebrečela kvůli ničemu, nebyla jsem úplně vyvedená z míry. Takže to bylo pro mě velké aha. Jo. A vlastně i dcera tak jednoho dne si všimla, říká tak jako u večeře, hej, všimli jste si, že je tady teď taková jako pohoda. A ono to je hodně o té mamince, že? Takže to je... To potvrzuji. Taky u nás takový příjemný klídek, pohoda, jazz. Ivi, a jak to, že teď ti ty zelené potraviny tak skvěle fungují, když už vlastně ty si je jedla dávno předtím, už máš dlouhá léta zkušenosti se zelenými potravinami a teď za ten rok máš tak velké zkušenosti s nimi? No, myslím si, že největší vliv na to bude mít kvalita zelených potravin, taky dávka, v jaké to užívám, a vlastně i ta informovanost mě to prostě jako baví, a to, že jsem s vámi tak nějak pořád jako v kontaktu, i ta motivace pročíst a najít zkušenosti vlastně ze sítě, jaké jsou, a vlastně ta informovanost a kvalita, no. Jednou Aja Petříková, nepráškující farmaceutka, teď na semináři říkala, někdo to říkal, že Margit Slimáková prohlásila, že zelené potraviny nefungují.
No a já můžu říct, že to je pravda. Pokud je ta kvalita prostě není taková, jaká má být. Takže za mě kvalita, protože vlastně, když jsem se registrovala v Greenwich, tak jsem hodně si pouštěla videa z GVTV, naslouchala, jakým způsobem se pěstuje ječmen, jakým způsobem se sklízí, jak se pěstuje chlorela, jak se dál potom spotřebovává, aby nám pomáhala, že je potřeba tam narušit buněčnou stěnu, že je potřeba, aby byla čistá, aby mohla i to naše tělo vyčistit. Vlastně informace o tom, že chlorofyl je potřeba, aby byl fakt jako hodně zelený až do černa a podle kvality chlorofilu potom poznáme i kvalitu vlastně celého toho ječmene nebo chlorely, protože čím zelenější, tím více tam je i těch ostatních živin, vitamínů, minerálů, flavonoidů a tak dále, prostě těch nutrientů. A takže to ke kvalitě a vlastně i ta dávka. Já jsem vlastně dřív třeba tenkrát před těma 10-11 lety vypili 1 dávku ječmene a chloru jsme ani neměli a nic. A teď jsem slyšela, že se denně užívá té chlorely nějakých 30-40 dávek, 50-60. Říkám, aha, tak co mi mohli udělat ty 3 tabletky z DMK, kde je vlastně ten ječmen je tam sušený, není to šťáva. A vůbec nevím prostě, a ta barva, když jsem to viděla, jak to je světlunce zelený z toho DMK, viděla jsem tu naší chlorelu, jak je úplně černá. Říkám, aha, tak tady to bude ono. To je vlastně ten důvod, proč to teďka funguje. Jo, nebudím se denně mít fakt třeba, když mám velký výdej energie nebo hodně přemýšlím, nebo ten sport, tak klidně 70-80 por denně si vezmu, když s tím tam něco leze. A když jsem tak jako v klidu, tak vím, že mi těch 40 za den stačí. Jo. Jsem ráda, že se na ně můžu spolehnout, že mám takovou oporu v nich. Ivčo, pojď nás prosím tě inspirovat, jak ty to máš se zelenými potravinami během dne, kde ty zelené potraviny máš zařazené, protože mám i nějaké klienty, kteří mají problém s tou pravidelností, tak pojď nám dát inspiraci. Tak u mě začíná den se zelenými hned prostě ráno vstanu z postele a první mé kroky vedou do mističky s chlorelou, kde si prostě naberu jich pár, nevím, 10 až 20, jak to tam prostě padne do té ruky. To si pěkně rozkoušu, oni jsou takový úplně dobroučký, zapiju ječmenem a to míchám v shakeru 3 dávky a o to se dělím s dcerkou, takže si myslím, že ona chce si tak skleničku, tak já si myslím, že mám ráno 2 dávky ječmene, nebo necelý 2 dávky, ona 1 a kousek. Vypijem, odvezu děti do školy, vrátím se, dám si kaši, kterou nám manželka každý ráno nachystá, děkuju mu za to, jáhlovou nebo pohankovou, nebo jak to tam je. A do ní si ještě nasypu tu naší borůvku s brusinkou, která krásně podpoří mozek. Brusinka je krásný antioxidant. A potom vlastně jdu do masérny, když odcházím masérny, dám si tam zobnu pár chlorel do ruky, určitě s každým jídlem si dávám, aby tam byly ty enzymy, aby se to jídlo krásně trávilo. Prostě místo salátu, protože teďka v zimě jako ty saláty ze supermarketu mi teda úplně moc nejedou. Takže jsem ráda za tady ty kvalitní zelené, co máme. Dávám si i s obědem ječmen, někdy ale nejpozději, tak do té 3-4 hodiny, abych večer usnula, abych nebyla moc naspídovaná během dne. A no zase odpoledne si zase tak jako prostě zobnu vždycky, asi když jdu kolem misky s chlorelou, tak si tam prostě šáhnu. Dávám si i počištění zubů, aby tak jako ještě ty zuby dočistily. Nějaké případné bacily, aby se vyhnaly pryč. A určitě si dávám po tréninku, nebo když je nějaký větší jako výdej energetický, tak pak si dávám chlorelu, ale až tak 1-2 hodiny po tom sportu, aby se to tělo hezky zregenerovalo, aby se odplavila kyselina mléčná. Já musím teda říct ze svého pohledu, že ty už jsi celkem velký odborník na zelené potraviny, protože, jak jsi říkala, baví tě poslouchat ta videa, baví tě si o tom načítat a zajímáš se o to opravdu hodně. Kdybys měla lidem představit tu sílu ječmene a chlorely v krátkosti, tak jak bys to udělala? Co bys řekla? No, v krátkosti mě dostává potlak, protože v krátkosti to úplně nejde, protože o tom se dá povídat dlouho a rozvádět to, ale zkusím to, dobře. Zkus. Tak jednak je to, že zelené potraviny, ječmen, chlorela, greenways, sytí a čistí.
čistí kůži, lymfu, střevní mikrobiom, jsou životabudičem pro játra, skvěle fungují na ledviny, na plíce. Pak za mě skvělá látka, i pro ženy, poslouchejte, je to spermidin, což je látka, která recykluje staré a poškozené buňky a vytváří nové zdravé buňky, což tento proces se nazývá autofagie a je to vlastně takový anti-agingový efekt. Takže prostě omlazuje. A je to fakt, že když vidím ženy i muže, které jí zelené potraviny už 10 a více let, že je u nich těžké typovat věk, protože se třeba nějak bavíme a teď oni začnou mluvit o svých dospělých dětech a říkám, počkat, jak dospělí děti? To nějak jako neštimuluje ten věk. No, takže tady je vidět jako důkaz, že to fakt funguje, spermidin. A má vliv na reprodukci, na regeneraci, je to silný antioxidant, působí antistresově a je taky protizánětlivý. Pak za mě skvělá látka jsou aminokyseliny. Je tam jich vlastně 19-20 a je tam všech 8 esenciálních aminokyselin. A kdybych měla nějaký pozdvihnout, tak to byl určitě tryptofan, který nám pomáhá vytvářet ve střevě serotonin, což je hormon štěstí a dobré nálady. Proto ta psychika je taková lepší. A večer se mění na melatonin, takže ten spánek je kvalitnější a je fakt, že večer prostě přijde tma, obzvlášť v zimě, tak prostě na nás přichází tak krásná únava a spíme hned. Potom, a důležité je zmínit, že v chlorele je 60% jejich hmotnosti jsou aminokyseliny. Takže někdo může tak jakoby, třeba jako já, kdo má rád spíš rostlinnou stravu a občas na to vlastně jakoby chybí ty bílkoviny, tak tímhle způsobem se tam dají dohnat. Docela. Pak co za mě? Enzymy vlastně na to trávení. Jsou tam trávicí enzymy, detoxikační a metabolické, urychlují procesy v těle, všechny biochemické, pomáhají všechny vitamíny, minerály v těle dobře prostě přeměnit, dostat tam, kam patří, pomáhají lépe strávit všechno jídlo a aby to prostě v tom těle hezky pracovalo, jak má. Pak minerály a stopové prvky. Za mě prostě, co je top, je hořčík. Já vlastně nemám moc vůbec žádné křiče v nohách. A to fakt sportuju, hýbu se. Hodně chodíme, když jsme na dovolený, tak prostě naše dovolený jsou aktivní, že chodíme po horách, lezeme po feratách. A nevím, nemám prostě v noci žádné problémy, že by mě brali křiče. To tělo je krásně uvolné. A vlastně jsem se vlastně za ten celý rok ani jednou neblokla. Někde nějaký sval, co se mi dřív stávalo. Takže ten hořčík dobře ty svaly dokáže vyživit. Vápník pro zdraví kostí a zubů společně s vitamínem K2. To je velké téma. To je velké téma, no, takže tady ten vápník se dokáže fakt dobře vstřebat. Co dál? Vitamin C je důležitý zmínit, vlastně všechny Bčka tam jsou, i B12 pro nás vegetariány, vegány, já nejsem, ale dáme prostě přednost rostlinné stravy, protože mi víc chutná, děláme mu tělu mnohem lépe, než když jí maso. Pak chlorofyl, ten jsem už trošku zmínila předtím, ale proč chlorofyl? Protože jeho molekula, vlastně ten vnitřek je hořčíkový, takže i proto tak jako dobře tam v tom těle funguje a rozvádí kyslík po těle. Je to molekula života, je to ukazatel kvality, je to silný antioxidant, detoxikant, je to hojič rán i střev, je protizánětlivý, dezinfekční a je podobný hemoglobinu. Takže prostě funguje jako taková zelená červená krvinka. Pak zelené potraviny jsou antioxidanty, jsou protizánětlivé, takže dokážou poradit se záněty v těle, hlavně v těch střevech. No, dokážou krásně vyživit prostě ten střevní mikrobiom. Jakmile se uhojí střeva, pak to tělo funguje, jak má. No, jsou zásadotvorné, což je důležité, protože dnešní strava nebývá úplně zásadotvorná. No a překyslené tělo, to už prostě víme, že v překysleném těle vznikají rakoviny a tak, protože se tam prostě uzavírá tak nějak.
No, jdeme od toho tématu dál. Chlorellový růstový faktor, CGF. To je to, že ta buňka chlorely se za jeden den zvětší 4krát. A takhle funguje i v našem těle. Takhle prostě rychle dokáže regenerovat naše tělo. Takže tělo 4krát rychleji regeneruje. Ano. I tak rychle regeneruje střevní mikrobiom. Tak já myslím, že to bylo docela rychlé představení, tak dobrý. Dalo se, ale dalo bys to všude ještě rozvádět, protože ty vitamíny se nezmínila všechny, je tam Ečko. Pokud vás cokoliv zajímá, tak se na Ivču ozvěte. Ona vám s tím ráda pomůže. Určitě pomůžeš i s nastavením individuálního dávkování. Ano, to je důležité, individuální dávkování. Každému to sedne jinak, každý má jiný životní rytmus, jiné činnosti, jiný druh práce, jiné životní prostředí kolem sebe, takže to dávkování tam fakt potřeba vyladit. A každý řeší něco jiného. Tak. A cokoliv se dá vyřešit, že? Ano. Tak jo, tak díky moc za rozhovor. Já taky moc děkuji. Bylo mi ctí.